funguje. No. Tak dobrý den. Já se jmenuji... Ty mě představíš, díky. Já si teda dovolím pana docenta Zbyňka Koldovského představit, protože on by neprozradil všechno o sobě. Takže přijel k nám z Technické univerzity v Liberci. Jak vidíte, chystá pro vás nějaké ukázky, tak to chvilku trvalo déle. A on se ve svém výzkumu věnuje zpracování signálu. Já tady mám vypsáno slepá separace signálu, zlepšování řečového signálu, statistické zpracování signálu, takže tomu bude odpovídat i jeho prezentace. A já prozradím, že i ve volných chvílích se tomu věnuje, že večer ho čeká koncert, bude hrát asi na elektrickou kytaru, předpokládám, ve skupině Makule, takže se tomu věnuje prostě křížem krážem a vás teďka s tím seznámí. Takže digitální efekt ozvěna, méně je více. Tak jo, děkuji za úvod. Tak já jsem z toho zpracování signálu vybral takovou ukázku, kterou vždycky lákám studenty, jestli nechtějí dělat nějaký prvotní projekty v druhém ročníku, kdy se zabývají něčím jednoduchým, uvádějí se do nějaké problematiky. A to zpracování signálu má k matematice hodně blízko, protože je to vlastně disciplína na pomezí elektroniky, elektrotechniky a aplikované matematiky. Ten obsah mám takhle ze 4 částí. Nejdřív vám teda povím pár základů k digitálnímu zpracování signálu, abyste měli představu, kdo teda vůbec o tom nic nevíte, tak jak to vlastně, co to vlastně obnáší. Nějaký matematický popisy, pak si předvedem efekt, jak se udělá jednoduchý efekt ozvěna a pak si povíme, co se stalo, zatím se nestalo nic, tak se nemusíte bát. Typický systém pro digitální zpracování signálu se skládá takovýchhle 4 částí. Někde na začátku je senzor, to nemusí být nutně vždycky mikrofon. Pak je tam důležitá část AD převodník, který analogový signál převede na čísla, na digitální čísla a od té chvíle to může začít být matematika, i když ona to může být matematika, i ta analogová. Pak tedy v počítači probíhá to zpracování, tam si vlastně můžeme se signálem dělat, co chceme, protože to jsou jenom čísla. A zase z něj vytvoříme signál, tedy z toho digitálního, zase ten analogový a můžeme ho nějak použít. Ne vždycky tam musí být ta čtvrtá část, protože ve skutečnosti spoustu systémů funguje k tomu, že vlastně jenom pomocí senzoru a digitalizace získám informaci do počítače a tam si tu informaci zpracuju, něco vytvořím. Co to je ten senzor? Obecně vzato vlastně je to nějaký fyzikální stroj nebo přístroj, který nám převádí nějakou fyzikální veličinu, kterou chceme sledovat na elektrický signál. Takže skutečně to nemusí být vždycky mikrofon, může to být jakýkoliv rádiový senzor, cokoliv elektroda, třeba někde u lékaře a na co si vlastně vzpomenete. Musí tam být nějaký fyzikální princip, který vám to převede na elektrický signál, takže to máte potom v drátě, to, co snímáte, ten děj, a pak ho můžete začít takzvaně digitalizovat. Jak to vypadá, ta digitalizace? To znázorňuje tento obrázek, ta černá čára, to je jako, že ten signál, který měříme, ten je spojitý v čase, a abychom my ho byli schopni zachytit v počítači, který má omezenou paměť, tak ho právě potřebujeme digitalizovat, protože vlastně on by nesl nekonečně mnoho informace. V kterýkoliv čas by se mohl změnit ten signál, takže vlastně my bychom ho museli snímat v nekonečně mnoha časech, to nemůžeme, to je nekonečně paměti. A taky ještě musíme zohlednit vlastně na tom obrázku osu Y, protože každá jeho hodnota je teoreticky nekonečně přesná, potřebovali bychom na každou hodnotu nekonečně mnoho paměti a proto ji musíme takzvaně kvantizovat. Takže ten obrázek znázorňuje dvě věci.
vidíme digitalizaci na takzvanou diskretizaci signálu na ose X, to je čas, takže vzorkujeme většinou pravidelně, vezmeme si jenom ty čísla a také kvantizujeme na ose, snížíme takzvanou, vybereme si bitovou přesnost vlastně a každý to číslo zaokrouhlíme nějakým nejbližší hodnotou, kterou jsme schopni uložit v digitální podobě. Pak probíhá to zpracování, tam může vzniknout cokoliv, vznikne nějaký signál, vzniknou nám čísla, zase v čase bude to posloupnost čísel a chceme-li ji převést zase na analogový signál a nějak použít, tak musíme použít digitálně analogový převodník, kde máme vlastně takovou opačnou úlohu vytvořit z toho spojitý signál vlastně. Takže to je takhle ve stručnosti, čeho se týká teda digitální zpracování signálu úplně na tom začátku. To jsou vlastně věci, které se učí studenti v takovém předmětu digitálního zpracování signálu opravdu úplně na začátku. Takže máme tady pojem vlastně vzorkování. Nezmínil jsem vzorkovací frekvenci, to je frekvence na ose X, tedy v čase. Jak často sejmu signál za jednotku času? Typické vzorkovací frekvence, třeba tadyhle, když se zpracovává zvuk, tak možná jste někde viděli na nějaký kartě, že je napsaný 44,1 kHz, tedy 44 100 vzorků za vteřinu. To je standard, který používají CD přehrávače. A k té kvantizaci, tak standard CDček je 16 bitů. Možná jste slyšeli, že dnešní standardy se snaží posouvat, takže jsou zvukové karty, které jsou 24-bitové a vzorkovací frekvenci mají až 96 kHz. A asi vás napadne takový fundamentální problém, jestli jsme digitalizací nestratili nějakou informaci vlastně z toho signálu. Když si představíte, že to je nějaká skutečnost, je nějaká plynulá křivka a my si na ní díváme vlastně jenom v určitých okamžicích pravidelných. Co když se tam mezi těma vzorkama něco stalo s tím signálem a my to nevidíme přeci. Tak tenhle problém vlastně je známý, řešil se jako první fundamentální věc a je známý pod takzvaným Shannonem Nyquistovým teorémem, který říká takhle jednoduchou věc. Fs je vzorkovací frekvence a Fmax je maximální frekvence, která se vyskytuje v signálu, který sledujete. A on ten teorém říká, že vlastně tou digitalizací nestrácím žádnou informaci, pakliže vzorkovací frekvence je větší než dvojnásobek té maximální frekvence. Je to jako kdybyste se koukali na kolo, které se otáčí, a víte, že vy jste schopný vnímat, nebo člověk je schopný vnímat maximálně asi 6 obrázků za vteřinu. A víte, že když se to kolo začne točit moc rychle, tak v jeden okamžik se vám zdá, že se zastavilo, pak se vám zdá, že se točí zpátky a zase se to takhle opakuje. To už právě je překročená ta frekvence obsažená v tom signálu, který pozorujete, protože vaše vzorkovací je daná, to je 6 snímků za vteřinu. Možná i méně. Takže to je takováhle jednoduchá poučka. Já vždycky říkám studentům, kteří jdou v páťáku ke státnici, že stačí vědět dvě věci. První je, že nesmějí mlčet a za druhý, že kdyby náhodou nevěděli, co říct, tak ať řeknou fsepůl, že už se to nějak vysvětlí. Takže a teď se začneme zabývat tím, co si s tím signálem můžeme dělat v počítači. Tak formálně popsáno, vstupní signál je X, budeme ho značit, vzorek takového signálu, to není vlastně čas, to je bezrozměrová veličina, to N, celočíselná, tak budeme značit XN, víme, že ten signál je vlastně posloupnost. No a my z něj něco vypočítáme, vytvoříme výstup, ten budeme značit Y. Tak. A teď s tím můžeme dělat, co chceme. Tady máme zrovna, takhle jsem tady chvíli instaloval, systém funguje.
vlastně, co ten systém dělá, běží tam v systému MATLAB takový neustálý cyklus, který prostě vždycky nasaje data tady z té zvukové karty, už digitalizovaný, mám tam ty čísla, můžu si s nima jakkoliv pohrát, uložím si je do proměny Y a pošlu ji na výstup. A takhle to můžu dělat do kolečka. Já vám ten kód ukážu. On je velice jednoduchý. Byť jsou tady nějaké části, ale tady si všimněte, je to vidět celý, pardon, ne úplně vhodný barvy, tady na začátku je klíčové slovíčko while, to znamená dokud, a tady je n. Opakuj pořád do kolečka tyto příkazy v této posloupnosti, ty, co vidíte bílou barvou, dokud se něco nestane, dokud se to nevypne. A co vlastně potřebujeme vidět, tenhle ten řádek, ten nám právě z té zvukovky natáhne data do proměny X a zároveň ještě při tom vstupu pošle data z Y. Tady si ho rovnou násobím hlasitostí. Vysvětlíme si. No a tady si něco vyrobím z Y a vlastně já bych si tady ten řádek mohl takhle upravit. Dáme tam nulu a vyrobíme si systém nic. Tak si ho znova spustíme, a to musím tady ukončit. Tak teď zapnu mikrofon a jak vidíte, neděje se nic, posílá tam pořád nulu. Takže první věc se zdárně podařila. Nebylo to úplně vončo, ale dobře. Teď tam pošleme jenom X, to je systém druhý, kterým říkáme nedělej s tím nic, čili že načteme data, zase pošlem na výstup. Takže nepak to mám, musím to znova spustit, že jsem ten kód předělal. A už to zase funguje. Možná malinko slyšíte takové zpoždění, že já vlastně ten můj hlas tam jde později. To je způsobený tím systémem, který v počítači není úplně v tomhle případě efektní, protože běží v takovém simulačním nástroji, který se jmenuje MATLAB, a ten není úplně efektní na to zpracovávání, takže se tam provádí takzvané bufferování, neboli že se vždycky těch dat načte nějaké množství, teprve pak se zpracovají a pak se tam posílají až potom zpracování na ten výstup. Je tím zamezený to, že ten počítač vlastně mezi každým vzorkem musí stihnout vytvořit ten výstupní. A jelikož ty PCčka jsou vlastně složitý, tam nejde vždycky 100% zaručit, že ten počítač to stihne, tak je to vyřešený tadyhle s tou vyrovnávací pamětí, takzvaným bufferem. A to bychom se zabývali něčím, co není tak zajímavé. Takže to je nepodstatný. A teď se konečně dostaneme k nějakému jednoduchému efektu. To je hodně jednoduchý efekt a to je hlasitost. Takže jak budu ovlivňovat hlasitost toho signálu, že ho budu násobit nějakým nezáporným číslem alfa a mělo by to fungovat. Když se podíváte do toho kódu, já tady mám proměnou, která se jmenuje hlasitost, ona je ve skutečnosti ta proměna ovládaná tadyhletím šouplátkem a když s ní budu hejbat, a tak ona mě tady násobí ten výstup takhle tím číslem, který si tam zvolím, takže by mě to skutečně mělo ovlivňovat hlasitost. Já to můžu vyzkoušet, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, až je úplný ticho. Takže takhle jednoduše můžeme ovládat hlasitost. Tak, teď se dostaneme někam dál. A už je tu efekt, kterým bychom vytvořili časový posun. Ten jediný vám nemusím předvádět, protože ho tady vlastně vidíte nebo slyšíte sami. Je to způsobený teda něčím jiným, než přímo mým zásahem s tím signálem. Je to teda způsobený spožděním ty zvukové karty. Ale jak vidíte, formálně vzato je to, že od toho N, které mě symbolizuje aktuální čas teď, nyní,
vlastně odečtu hodnotu M a tím získávám hodnotu signálu, která tu byla před M vzorky. Tím bych vytvořil jeho časový zpoždění. No a teď už je to blízko tomu, aby jsme vytvořili efekt, kterýmu se říká ozvěna, nejčastěji echo taky, nebo anglicky ještě delay se používá. A jaké má takový efekt parametry? Tak jednak si tam můžeme zavíst první ozvěnu, tedy první odraz toho zvuku a u něj teda jakou bude trvat dobu, než se odrazí. Takže to bude nějaký číslo D, který bude pro jednoduchost celočíselný, nemuselo by být celočíselný. A bude samozřejmě kladný a taky bude nějakýho rozsahu, musí být nějak velký. Pak tam bude hlasitost, ta ozvěna, jak hlasitě se má ozvat, takže to bude nějaké číslo beta. A pak si třeba můžu ještě diktovat, kolik tam bude těch ozvěn. Že? Můžu si s tím prostě hrát, jak chci. A ten systém, ten nejjednodušší, tak to by byla takzvaná jednoduchá ozvěna a ten si můžeme představit. Takže na ten výstup tedy posílám x a betou vynásobené x minus d, že? Tedy zpožděné. Můžeme to hnedka realizovat. Já, abych mohl posílat ten zvuk, který byl v čase n minus m, tak si ho musím ukládat samozřejmě do paměti, takže to je nějaká vlastnost toho efektu, jako jeho nárok vlastně na nějaký schopnosti toho počítače. Takže já si to tady musím ukládat tímhle způsobem do paměti. Všimněte si, tu paměť dělám takovou právě po blocích, vždycky přijde blok dat, to je v tom x, tak já si to dám do té paměti vlastně nakonec a posunu tu paměť takhle o ten buffer, vlastně o ten zásobník těch dat a zahodím vlastně data, která byla už příliš stará. No a potom k tomu y, teda přečtu x a tadyhle tím příkazem vlastně z té paměti vybírám blok, který začíná právě v čase M, protože ta délka toho buffru odpovídá přesně dílce té ozvěny. No a vynásobím si to číslem ozvěna, který ovládám zase šouplátkem. Tak si to předvedem. Že to funguje. Funguje. Raz, dva, dva, tři, čtyři, čtyři, pět, šest. Krásně se to tam ozývá. Jo? Jo? Tak už máme ozvěnu první. S tím bychom si samozřejmě mohli hrát dál, protože jedna je hezká, ale nestačí. Chtělo by to třeba dvě. Tak jak bychom udělali dvojitou, no tak si tam přidáme další to zpoždění. Já jsem si oindexoval, všechno je to dvakrát takový, že jo. Jednak hlasitost první, beta jedna, hlasitost druhé, zpoždění první, zpoždění druhé. To je všechno fajn, ale já jsem vám chtěl ukázat takovou lišáckou ozvěnu a je to ozvěna se zpětnou vazbou. Představte si, že tam vlastně místo toho x, tadyhle, místo toho napíšu tam y. Jo? To znamená, že já tam místo toho, abych tam poslal vstupní signál zpoždění od vzorků, tak tam pošlu výstupní, ten, co jsem posílal na výstup, už k němu tu přičtenou ozvěnu, zpožděnou. Takový hůř představitelný, tak si o ní něco povíme, teda ta ozvěna se zpětnou vazbou vypadá teda takhle. Co to vlastně je, když si představím, když si za to y, jakože teď jsem začal, představím si, že tam za něj dosadím vlastně ten signál s přičteným tím zpožděním, jo? Tak vlastně je tam vlastně betakrát tadyhle ten zpožděný. No jo, ale já to udělám pořád, takže za čas se mě tam zase přičte ta zpožděná, zase ta zpožděná ozvěna, ale tentokrát už o 2D, že jo, o dvojnásobnou dílku a bude vynásobená beta na druhou, protože já to tady násobím tou betou furt ten výstup. A za chvíli zase tam bude třetí, ale beta na třetí krát, až do nekonečna. Takže já jsem vytvořil nekonečnou ozvěnu,
přestože nemusím vlastně skoro nic dělat. A hlavně ty paměti na tu nekonečnou bych potřeboval nekonečně. Jo, a takhle ji mám konečný množství. Stačí mě paměť jenom na tu první ozvěnu. No a touhletou ozvěnou se budeme chvíli zabývat. Vidíme, že ta hlasitost těch jednotlivých dozvuků se vyvíjí exponenciálně, že to je beta, beta na druhou, beta na třetí a tak dále. A pak je tu omezení, že tam je pravidelný interval mezi ozvěnami. To mě asi až tak vadit nebude, protože to zase bude znít aspoň nějak hezky, že to je pravidelný. Že? Tak a teď přijde taková část, na kterou jsem se vyloženě těšil, že bychom si mohli zaspívat. A jestli by se našel někdo opravdu odvážný, kdo by nám šel zaspívat. Tak, prosím, jo, děkuji. Já jsem se strašně bál, že budu muset já. Ne, ne. Tak, bude to na velice známou písničku. Nedávno byla dokonce oceněná na Hradě, takže je to velice významný český dílo. A tedy je ještě, hned povím, ještě jenom tady k té paměti teda trošku ji změníme. Místo toho X tam začneme posílat to Y. Vidíte, že tady přičínáme vždycky tu ozvěnu a sem jenom místo X napíšu Y, je to takhle jednoduchý. Tak. A už to funguje, tak nejdřív si zkusíme teda na nečisto bez ozvěny ještě, jo. Prosím, můžete si zkoušet telefon, teda mikrofon. A písnička to bude, já se vám ještě nevysvětlil, na co je to třetí tlačítko non-stop. To je terminus technicus. Nejdřív vám to zahraje takovou předehru melodii, abyste se mohla připravit. Non-stop. Jo. Tak, tak. A pak jenom kousek refrénu. A kdybyste nevěděla slova, my jsme si je teď s kapelou trošičku upravili. Říkáme tomu vánoční non-stop. Tak jste připravena? Jo. Tak já to pustím. Máte to puštěný byli. Jděte ty ruce nahoru. Non-stop. Já chci žít non-stop. A tím, co přijde, mám chuť se rvát. Výborně. Výborně. Tak. Vidíte, bylo to hezký, ale znělo to suše. Je to nízko, já to bohužel. Musíme k tomu přidat tu ozvěnu, prosím vás, jo. Takže ještě jednou repeté, jo. A trošku ozvěny. Jste připravená. A je. Já chci říct non-stop. A s tím, co přijde, mám konzerva. Výborně. A děkujem. Já vám moc děkuju. Tady se mám samolepku aspoň. Jako u doktora. Tak. Já se vám vlastně nepředvedl, že ta ozvěna se opravdu opakuje pravidelně, tedy máme tam skutečně to, ty stejné vzdálenosti té ozvěny, pěkně nám poklesává ta hlasitost. No a v čem vlastně spočívá to, co jsem vám chtěl říct? Co se stane, když to přeženeme? Tak první věc je, že to už nebude hezký, ale že se ještě něco dalšího stane, tak já to trošku přeženu. Budu takhle chvíli mluvit, raz, dva, tři, čtyři, už jsme blízko číslo jedna. Občas počítač nestíhá, tak to tam udělá takhle to. Jeden, dva, tři, ani ten non-stop nebyl slyšet teďkon.
Raz, dva, tři, a teď se tady co tady se tady dál. Naštěstí já to můžu stáhnout a teď to chvíli necháme běžet. Možná vás napadne, co se děje. Teď to pustím jenom takhle chvílinku. No a takhle to půjde do nekonečna. Takže to je taky takový non-stop vlastně. Tak, já to teď chvíli zkouším, zní to takhle. Všimněte si, už se ani neroste ta hlasitost. Neroste hlasitost, jestli jste si všimli. A už to šumí, no, tam teď už toho není skoro vůbec nic. Tak já to ukončím a teď si povíme, co se to stalo tedy. Takže tady jsme skončili při popisu té ozvěny se zpětnou vazbou. Vidíme, že to je vlastně nekonečná řada. Tu si můžeme zapsat takhle šikovně v sumě. Vidíme, že ta je beta na k, vlastně i s tímhle členem nám to pěkně vychází, k jde od nuly. A tadyhle máme k krát d, jako tedy k celočíselné násobky toho d je vždycky to zpoždění. Tak a teď si, aby jsme si to mohli trošku předělat, ten problém, tak si zavedeme takový operátor, nebudeme to brát nějak moc formálně, budeme mu říkat z na minus d, a to je operátor, který zpozdí signál o d vzorku. Čili platí pravidlo, že x zpožděné o d vzorků je z na minus d krát x. Jaký takový operátor má vlastně vlastnosti? No, tak když ho zpozdíme ten signál o d minus 1 plus d2 vzorků, tak vlastně je to zpoždění teda o d1 plus d2. Ale jak víme, tenhle exponent můžeme rozdělit, že a potom třeba tadyhle to z na minus d2 dá takhle k tomu signálu, takže to je vlastně zpoždění o d minus 2. A nebo to zase přehodit to pořadí, protože na pořadí násobení nezáleží a máme to i takhle opačně. To se nám hodí, protože tuhle sumu, kde se nám spožďuje furt ten stejný signál, si můžeme zapsat pomocí toho operátoru tímhle způsobem, že vlastně tam je ten exponent k krát d, čili k krát d spoždění. No a tu si můžeme dát upravovat, vidíme, že ten signál xn tím pádem vyleze z té sumy, protože už je nezávislý na indexu k, tak ho můžeme takhle vyšoupnout ven a ještě si pohrát s tím společným exponentem k. No a když si tohle označíme q, tak je z toho geometrická řada. Vlastně. To je jediná řada, co umíme sečíst, vlastně, až do nekonečna. A teď vlastně víme, no, tahle ta řada má vlastně konečný součet, známý 1 lomeno 1 minus q za podmínky, že to q je v absolutní hodnotě menší než jednička. My si tam za to q musíme zpátky dosadit tohleto, čímž nám trošku vzniká problém, co máme dělat s tím z. Teď bych vlastně musel odbočit k tomu, že ve skutečnosti to Z nebylo jen tak vymyšlený, že to souvisí s takzvanou Z transformací a my požadujeme, aby systém, který popisuje ta Z transformace, byl stabilní a tam je taková podmínka stability, že Z musí být vždycky menší než jedna, čili zajímají nás hodnoty Z, které jsou v absolutní hodnotě menší než jedna. A potom, když víme, že to Z největší je teda vlastně jedna, tak si ho tam můžeme dosadit a vznikne nám ta poslední podmínka, beta musí být menší než jedna. No, je to nějaké překvapení? Asi ne, že aby nám ta hlasitost té ozvěny nerostla do nekonečna, tak samozřejmě, že ta beta musí být menší než jedna. Ale mně to přišlo takový zajímavý, že tam je ta souvislost s tou geometrickou řadou samozřejmě a že ten výsledek je skutečně souvisí s tím, co se učí obecně ve zpracování signálu. Ta Z-transformace tam je velice důležitá a umožňuje analyzovat stabilitu libovolných systémů, nejenom těchto jednoduchých ozvěn. Takže já už to mám vlastně všechno,
čímž jsem teda vytvořil velkou časovou mezeru. Možná, že se nejdřív vás zeptám na nějaké dotazy, pak si můžeme ještě třeba něco vyzkoušet. Prosím. Já to nejdřív uvedu a pak položím dotaz. Za minulého režimu svobodná Evropa byla rušená kolísavě nízkofrekvenčním tónem, který si dělal srozumitelnost. Tohle by umělo si udělat vzorek, zpozdit ho a odečíst to rušení? Ano, ano. Takže bez problému za mnou začne pískat konvice na kafe nebo svatící vodou, tak záznamu by se to teoreticky neprojevilo, protože to je konstantní rušení. Takhle, vy byste potřeboval ještě strčit mikrofon k té konvici a... Na pozadí mám nějaký, řekněme, konstantní signál, který je lepší, který dáme při. Třeba měl by problém to odečíst. To je když tak na další povídání, úplně k té ozvěně to není, to je, ale to, o čem hovoříte, mě to připomíná dvě věci, úplně různý. První je echo, který se přidávalo do vysílaček dřív, protože když byla špatná srozumitelnost, tak tahle ta obyčejná ozvěna malinko zlepšovala ten přenos toho signálu, prostě jeho srozumitelnost na dálku. Pak je druhá, a to je takzvaný pojem echo cancellation, potlačování akustického echa. A to je to, co se stává, když nějaká babička volá do rádia třeba a oni tam s ní dělají přímo rozhovor. No a ona sedí u toho rádia s tím telefonem a ten telefon bohužel slyší to rádio. Takže ona promluví, ten signál než doputuje z telefonu do přijímače a než se dostane do rádia, a než to, tak se je tam zpoždění. Pak se to konečně dostane do toho jejího rádia, tam to rádio to přehraje, ten telefon to zase slyší a takhle to jede do kolečka, tak je to vlastně úplně ten stejný princip, jako je tahle ta ozvěna vlastně s tou zpětnou vazbou. No a redaktor na ní křičí, vypněte si prosím vás rádio, já vás musím stáhnout jinak, protože jinak se to nedá poslouchat. A vzniká ten problém samozřejmě taky u telefonů, protože vlastně telefon to je sluchátko a mikrofon a je potřeba vyřešit ten problém, že samozřejmě sluchátko slyší to, co říká ten reproduktor. Opačně, mikrofon slyší to, co říká sluchátko, takže tam je tomu potřeba zamezit. Většinou to je dělaný nejjednodušším systémem, že ve chvíli, kdy vy mluvíte, tak ten telefon snadno pozná, že tam vstupuje signál, že hovoříte, protože to je zblízka. A v ten okamžik vypne vlastně výstup toho reproduktoru. Má to tu nevýhodu, že vy, když mluvíte, tak tím pádem nemůžete slyšet to, co říká ten druhý na druhé straně. A jakmile si začnete hovořit jeden do druhého, tak tam většinou trošku zavázne komunikace, protože se navzájem neslyšíte. Samozřejmě, že se vyvíjejí lepší systémy, aby tohle to tam nebylo a mohlo se mluvit takzvaně full duplexově, aby ten přenos byl neustále na jednu i na druhou stranu. Takže to s tím asi souvisí takhle s vaším dotazem. Já bych si to koupil přes 40 efekty, tak se tam teda dávají nějaký jiný funkce, jakoby, co všechno? Jaký třeba? My jsme si ještě nevysvětlili, proč to začalo chraptět vlastně. Já jsem na to zapomněl, tak možná, že co se stane teď? Ten signál se furt zesiluje. Pokaždý se vynásobí tou betou, kterou jsme teď zvolili větší než jedna, takže on se neustále zvětšuje. Nejdřív to je takhle, potom to je takhle, až to leze dál. A co se stane v tom počítači ve skutečnosti, kdyby to šlo úplně do nekonečna a ta zvuková karta to realizovala tak, jak to je, tak už jsme tady tu bedinku dávno zničili, možná jsme zničili i tu zvukovou kartu, protože by to samozřejmě pak už technicky nevydržela. Naštěstí, nebo i na neštěstí, to nejde, protože
Samozřejmě ta digitalizace je vždycky v omezeném rozsahu, protože vy prostě snímáte signál a řeknete si, tak bude třeba od minus jedničky do jedničky a mezi tím já ho takhle nakvantizuju, protože prostě potřebuji konečný počet hodnot. Ta hodnota každá, kterou tady naměřím, musí mít vlastně konečnou přesnost. Že jo. A v tom MATLABu to je udělané, že teda dobře, ty čísla, které se posílají na ten převodník, musí být v rozsahu minus 1,1. A pokud je něco přes, a to je ten náš případ, kdy se to stane, takhle to přeleze, no tak co s tím, tak to zamezíme, tak řekneme, tadyhle ty hodnoty, které jsou přes jedničku, tak to jsou jedničky. Prostě. Takže já nepřehrávám tenhle signál, ale tenhle. No a pak už to za chvíli je tak strašlivý, že v podstatě tam už jenom lítá jenom jednička a minus jedničky za chvíli. Že? Takže ten signál vypadá nějak takhle, takže už z toho vznikne jenom nějaký takový šum. V podstatě zajímavý je, že když si ho teď zobrazíme, jak v ten poslední okamžik vypadal, to je vlastně uloženo v tom X, anebo v té paměti možná zkusíme X, tak vypadal takhle. Přemýšlím, jestli to je správně. Ne, tak se podíváme spíš do té paměti. Jo. Tak ten vstupní byl řádu 10 na minus 4, já se omlouvám, to jsou strašný blechy tam. Tak ten vstupní byl malej, protože to byl vyplej mikrofon už potom. Ale v té paměti se furt točil ten signál, co jsem natočil předtím, a ten už byl řádu 10 na čtvrtou. To je hezký, tak on tam počítal, posílal už 10 000 vlastně na tu zvukovou kartu, přitom to mělo být v rozsahu 1 minus 1, ale ona si s tím, ta zvuková karta poradila a řekla, já nic víc než jedničku a minus jedničku neznám, takže nám to oříznu. A tím jsme se dostali k dalšímu zvukovému efektu, kterým vznikla, na to jste se ptala vlastně, kterým vznikla rocková kytara, protože teď nevím, jestli to byl přímo pan Marshall, ale byl to zrovna nedávno zesnulý nejslavnější vlastně konstruktor kytarových zesilovačů. Tak on asi si dal kytaru kdysi dávno hrozně nahlas a tohle byl reproduktor, který hrál, že jo? A co to je? Tadyhle je membrána, která takhle kmitá, on si to dal furt víc a víc nahlas, až už ta membrána nemohla kmitat víc. A co to vlastně je to nedokmitnutí? To je to stejné, jako když já to, ten signál tady v té amplitudě omezím tou jedničkou. No a jelikož měl odolný reproduktor, tak si ho nezničil a začalo se mu to líbit. On říkal, proč bych si ničil reproduktor a to můžu udělat elektronicky. A začal konstruovat ty zesilovače. Ale teda neručím za to, že on byl první, kdo tohle to udělal. Jo? Takže to je efekt, kterýmu se říká různými způsoby overdrive, distortion, nebo tak. Tak jsem nakonec přetáhl. Tak jo, tak děkujeme ještě jednou za přednášku.